Ahoj, možná jsi už viděla nebo viděl video, kde mluvím o tom, jaký je rozdíl mezi praxemi tekutinového těla a praxemi posvátného těla. To jsou pojmy, které já často používám a pokud to ještě neznáš, tak může být obtížný se v tom trošičku zorientovat. Ale dneska bych chtěla mluvit o tom, co ty praxe mají společného. Pokud se mě ještě neznáme, jmenuji se Jana Adhiradase a to, co mě k těm praxím přivádí, je téma blízkosti, bezpečí, prostoru a času, dostatku času, takového kontaktu. Moje firma se jmenuje Zdroj doteku a je o tom, co se nás dotýká. Tam je i náš zdroj, něco, co nás může vyživit a díky čemu můžeme růst. Ty zdroje jsou vlastně různý. Tak a zpátky k tomu tělu. Tekutinový tělo je velmi osobní věc v tom smyslu, že člověk pracuje sám se sebou, hodně vnímá sebe, dává pozornost do svého těla a začíná vnímat, jak to tělo na tu pozornost odpovídá. A postupně ta mysl a představy a zkušenosti ustupují do pozadí nebo do strany, už nejsou ve středu té pozornosti, jsou důležitý, pomáhají nám žít, ale my teď dáváme prostor něčemu, co obvykle dost umlčujeme, a to je moudrost toho těla jako takového. Otázka je, co všechno přes tělo se může projevit. Já se dost setkávám s takovým názorem, že tělo rovná se mysl, že jak myslíš, tak to tělo podle toho odpovídá. A moje zkušenost je i taková, že je to hodně o spojení s duší. A ono to jako všechno bude vlastně provázaný. A jsou to ty praxe, kterýma provázím, jsou většinou pomalý, jemný, hluboký a otevírající obzory pro tu mysl, otevírající možná novým pocitům ze své vlastní existence a taky ze své vlastní existence ve fyzickém těle. A super na tom těle je, že pokud něco zažijeme vlastně v té hmotě, v té nejhmotnější hmotě, tak je to taková zkušenost, která je nevyvratitelná. Není to o tom, že jedna paní povídala a možná někdy to zažít, když máš dobré podmínky, dobrou náladu, ale je to o tom, že to tělo tu zkušenost zažije, pamatuje si ji a v tomhle případě je dobrý, že máš k tomu dobrý přístup a můžeš se na to se mi říct teď, inteligence toho těla naladit mnohem víc, kdykoliv si na ní vzpomeneš. A potom jsem chtěla mluvit o tom, co je společného s těma praxemi posvátného těla. Tak je to, že i ty praxe posvátného těla začínají primárně tím, že se člověk začíná spojovat sám se sebou, ať je v jakýkoliv roli, ať je v roli toho, kdo je opečovávaný, nebo
je ten, kdo pečuje, ty pečující. Tak celý základ toho je začít vnímat sebe a tu sílu, která tím tělem může prostoupit. A potom se může projevit jak směrem ven, což v tomhle případě by mohlo být projevení nějakým vědomým dotekem, anebo směrem dovnitř, že to tělo se otevře přijetí doteku a zároveň u toho přijetí může uvolňovat nějaký zábrany a limity, které nemusí primárně s tím dotekem souviset, s dotekem jako takovým, ale ten dotek umožní, aby se to bezpečí mohlo stát. Nevím, jestli to je takhle srozumitelný. Uvítám, když se bude chtít na něco zeptat, já se pokusím to říct ještě jinak. A zvu tě teďka chvilku se naladit na to vlastní tělo nějakým způsobem, který ti je vlastní, přirozený. Může to být také přes dotek, může to být přes dech, může to být přes to, že se uvědomíš, jak teďka třeba sedíš nebo ležíš, nebo jak se tvoje tělo pohybuje. Najednou dej tu pozornost k sobě, do těla. A pak se zase vrať k tomu, cokoliv chceš dělat a můžeš se i třeba zeptat toho svýho těla nebo nacítit se, jaký možnosti se tím propojením se sebou najednou otevřely teďka pro tebe v tom, co děláš dneska. Tak jo, měj se moc krásně. Ahoj.